tudy uličkou. Ano, ty první. Tak já první, protože teď nás čeká kulturní host, jsou tady hned dva. Karin N, ahoj, hezké ráno. Hezké ráno. Vojta Drahokoupa. Ahoj. A Vojta dneska nepřišel ani úplně tak v roli zpěváka, jako hostujícího herce v novém hudebním počinu Karin N. Takže bys nám ho mohla představit. Ale bys potažmo mohla odhalit to tajemství, proč jsi oslovila právě do roli toho kouřícího chlapce. Tak je to teda klipek moje nové pesničky Zavolaj mi zajtra. A my jsme vlastně urobili scénar. A hovorili jsme, že potřebujeme tam nějakého chalana, kterého zabijem. A hovorili jsme, že koho tam dáme. A keďže Vojta je známy ľudí v mém týme, tak povedali, že proč neoslovíme jeho, že možno by se mu to páčilo. Tak jsme ho teda oslovili a teda rozhodl se, že chce zomrieť. Tak a jsme tu. Takže Zavolaj mi zítra, vybrala si tam Vojtu. A co to je za song? Protože ty jsi na hudební scéně nováčkem, že jo, není to tak dlouho, co jsi vypustila první videoklip. Mm-hmm. Tak nám trošku popiš třeba právě tuhle písničku. No tak je to teda, já jsem mala kamarádku a vlastně taká moja skupina pěti kamarádů, čo jsme. Tak ona a jej chalan se stále dávali dokopy a rozchádzali. A my už jsme všetci okolo z toho mali nervy. Ona ho pak zabila, tak jsem to chtěla natočit. Nie. Ale už jsme z toho všetci mali nervy, protože to byl hrozně toxický vzťah a všetci to viděli. Tak potom já mám kamarádku vo Švédsku a jsme vraveli, že pojďme urobiť spolu nějakou pesničku, lebo ona produkuje aj. Uh-huh. A jsme vraveli, že toto sa mi teraz deje v životě, že hrozně má to sere, že čo tam dáme. A tak jsme o tom napísali pesničku, po anglicky teda, najprv bola demo a ukázala som mu to albumu, keď sme spolu začali robiť. A rozhodli jsme se udat do slovenčiny a vzniklo Zavolaj mi zajtra. No a my jsme právě říkali, že jsi na scéně vlastně nováček, tak jak ty jsi se dostala k zpěvu, nebo jak vznikl projekt Karin N? Tak, jakože já zpívám celý život v podstatě, já jsem vždycky vyrastla okolo hudby, lebo jsem robila milion športů, krasokručování, tanec, gymnastiku, ale všechno, co se dalo, jsem robila. Hezky to, krasokručování. Takže já jsem vždycky ohledom toho vyrástla okolo té hudby a mám na vždycky všelijakou hudbu od malička, od Queenu, cez muzikály, všelijaké filmové a nějaké soundtracky. Takže jsem vždycky okolo toho vyrástla, vždycky ma to bavilo. Iba to, do toho se děti netlačí jako do kariéry, to skôr do takých tých, že buď právnik, buď doktora, tak ja som nad tým nerozmýšľala moc ako nad kariérou, iba ako nad hobby. A som našla jednoho producenta v Anglicku, lebo hovorím, že ja chcem skúsiť nahrávať nejaké moje veci, čo som napísala. A vydali sme ich von, iba preto, že som to chcela skúsiť a natočili sme nejaký amatérsky klip, lebo že chcem skúsiť aj to, nie, že poďme. A našiel ma cez neho teda Tommy. A skontaktoval ma, že by sa chcel stretnúť a stretli sme sa, nejako sme si sadli v tom, že aký mám nápad a tak. A slovo dalo slovo. A sme tu. Áno, ste tu, aby ste nám ho pustili, Vojto, aby sme taky nieco řekli. Tak řekni tvůj úhel pohledu k tomu natáčení, protože my si videoklip už za malý okamžik pustíme, tak řekni. Tak v rámci toho šíleného období vlastně, který tady jako bylo, tak mi zavolal Tommy Popovič, jestli bych nechtěl si zahrát v klipu. Že to je tenhle ten Tommy. No a právě Tomík mi říkal jako o koho jde a potřeba mi tu písničku a já jsem si říkal, že to si to úplně vlastně stranou já, protože takovej ten mladistvej, takový trap dá se říct, boj. A přišlo mi vlastně zajímavý to, že budu natáčet klip a nemusím se učit text, protože to je pro mě nejhorší, když točím svoje klipy, že já neumím nikdy ty texty, takže pro mě ten synchron točit je to nejhorší. Takže teda teď s Vojtou taky točili klip a tohle to jistilo teda. Otočky a tak, takže tady vlastně jsem jenom přišel a dělal jsem, co mi řekli podle scénáře, takže to bylo jako daleko lehčí. Takže my se na to hned díváme, jak ti to šlo, jestli super, souhlasíš, super, jo? Souhlasím. Tak zavolej mi zajtra Karin N a Vojta Drahokoupil. Vojta Drahokoupil po ránu od krve a Vojta Drahokoupil bez krve. A stričkem. Ano. A stričkem. To je hezčí. Vojto, aby jsme potěšili naše diváky, oni mají rádi soutěže, tak já tě poprosím za tvým opěrátkem. Máš jeden takový voucher, který jsem tě tam nechal. Je vložený za tím polštářem. Ještě hledej. Ale není tvůj. Mildo, jestli jsi řekl, že jsi se mě uděláš srandu po ránu, tak počkej. To spíš ztratil, to se docela často stává.
No, je to voucher právě o oběd s tebou, teď jsi mě zarazila, takže jsem ho tam dává. Neukradl ho někde. A někdo už asi chce jít na oběd, já tak už ho vzal. A tak... dole pod, no tak je... Nic, prosím vás, je to voucher na oběd tady s hlavní představitelkou Karin a Jana, co to bude za oběd, to je podstatný. Jako jestli diváci mají nějakou preferenci. No tak nevím úplně, ale jakože, co se týká mě, tak já jsem skoro na také veganské věci, takže jak by někdo mal zaujímavý taký oběd, tak se přihlaste. Dobře, takže přihlašte se na snídaně@nova.cz, můžete přidat důvod, proč právě vás by se měla tady naše vycházející hudební hvězda pozvat. Dobrou chuť vám přejeme, no a kdo dřív napíše, ten dřív bere, možná uvidíme, dneska to ještě vyhlásíme, každopádně máme 6:30. Ano, a to znamená...